Dámy a pánové, jak jsem slíbil, tak jsem doručil, je tady přestavba Rangers. Adame Cibulko, děkuji ti za 20 korun a za tvůj úplně první superchat. Moc si toho vážím, udělal jsi mi velikou radost, že jsi se rozhodl mě podpořit a moji tvorbu. Uděláš přestavbu za Rangers, bráško, udělám. Jdu si to napsat do poznámek za tu 20, píšu si přestavba Rangers, jo? Děkuji za donatí, krásně a dneska se dáme hoši přestavbu tohohle legendárního klubu. Samozřejmě, trošičku to bude něco jiného, jak vždycky. Tady je zvykem vyhrávat tamní soutěž a potom hrát nějaký evropský pohár, kdyby jsme chtěli postavit tým juniorů a během 5 sezonoší, aby to byla challenge. 5 sezon na to urvat třeba nějakou evropskou ligu a nebo třeba nějaký semíčko finále klidně ligu mistrů, což bude docela hard, to nevím, jestli stihneme, ale mohlo by to být zajímavý. Ještě všem děkuji samozřejmě za i členy a za hoši, za veškerou podporu, kterou mi dáváte. I třeba když píšete komentář pro algoritmus, dáváte mi odběr. Moc si toho vážím. Hoši, tohle to je tým, se kterým budeme pracovat v Rangers, ale hnedka první věc, která se mi jako nelíbí, 30 let hoši, 35 let. 30 let a 31 let jsou moji obránci. Já se jako velice omlouvám, ale jako zastánce mladých talentů týhletý FC24 se na to nemůžu ani sakra dívat. Proto tady, hoši, mám totálně mladý talenty, jak na stopery pravýho levýho beka, 4 mladý kluky, který mají úplně zatím minimální hodnotu, ale skvělej potenciál do budoucna. Je tam Bradley z Liverpoolu, teďka možná, jestli ho nezná, tak ho teďka poznali spíš o víkendu proti Chelsea, když hrál velice dobře. Je tam Rico Lewis, klasika, náš GOAT, mladý budoucí kapitán. Je tam Sabe, který hraje za Brugy, na to jsem velice zvědavej. A je tam Jarel Hato, kam už stálice, kvalitní stoper, skvělý talent do budoucna. A dohromady, hoši, dívej se, 6 milionů hodnota, 2 miliony hodnota, 11 mega je docela dost, hoši, ale my na přestupy máme 26 milionů, což není vůbec málo. To znamená, že jako úplně první, kterýho koupíme hráče, bude za 11 milionů Rico Lewis a zkusíme tam možná i někoho k tomu vyměnit, aby jsme to neměli za tolik. Zkusíme hráče plus 8 milionů, hoši, nechcou, chcou 13, my tam automaticky dáme, hoši, těch 11 300, by nám dělalo radost. Pep Guardiolo, podepiš to, hoši, 11 milionů 300 tisíc za Rica Lewise. Tyhle ty situaci je úplně, že fakt skvělá částka. Musíme počasím, že samozřejmě bude dávat i nějaký platy, nesmíme to přepísnout, aby nám zbylo na všechny. Klíčová role pro Rica Lewise, 5 let smlouva, ano, to se nám úplně hodí, 5 let, bráško, ideální. Teď budeme trošičku vyjednávat, hele, dáme ti, když si vezmeš 95, tak nám uděláš velikou radost, aby jsme nemuseli dělat takovou pálku. Není to všechno, hele, není to to. Nechtěl prostě, není to to, co doufal, ale dostal to. V Rangers oficiálně Rico Lewis první. Tady je ten klasický bug, kdy Boris má na sobě úplně nějaký kámo random, co to sakra je za věc vůbec. Ale Rico Lewis, hoši, u nás týmu to nemůže zastavit, 11 milionů 300 tisíc, skvělej talent, který dokáže rád až 3 pozice, takže úplně ideální. Jako dalšího si podepíšeme, doufám, Bradleyho, samozřejmě ten půjde za 2,7, mělo by to tak být a ten bude na pravým backovi, Rico Lewis možná bude hrát stopera, ještě uvidíme, jak to tam s nima vymyslím, tohleto jsme úplně, hele, úplně v pohodě, tohleto dáme, jenom bychom to takhle chtěli dát za 1,3 a co se o to myslí, let's go, hoši, lepší nabídka, souhlasíme s tím, Connor Bradley, 69 rating, Severní Irsko, je to za rohem, hoši, musíme se ho tady do Rangers podepsat, protože tyhle ty mladý talenty my sakra chceme, hlavně chápci, co už má nějaké zkušenosti z Premier League, 5 let smlouva, to sakra chceš, žádná výstupka, říkám, kámo, neexistuje výstupní klauzule tady, bonus, dáme ti to, ještě nám furt zbývá 11 mega, hoši, nejspíš se tam s těma 4 přestupama hnedka první sezónu vlezeme, here we go, Bradley oficiálně dorazil, hoši, let's go, Connor Bradley, talent, obrovský talent, plus Sterling, Dujon Sterling, jaký možná Dujon, nevím, odchází, hoši, ale teďka naši stopeři plus levý back Kiriany Sabe z Belgie, hoši, všichni jsou to fakt jako mladíci, 2 miliony a hochu, jo, to dále, to dále, 2 miliony, easy peasy, pošleme tam 2 mega, hele, já tam tak krásně, no 20, to jsi úplně zbláznil, Rupy, dej tam 2 miliony, ok, oni dávají hráče, který máš jakoby větší hodnotu, to znamená, že my odstraníme hráče na výměnu a nabídneme, že 2,2, což furt se vejdeme do našeho budgetu. Let's go, hoši. Let's go. Už je to jenom to, aby jsme se domluvili s ním. Tým už s tím nemá nic společného. A my mu samozřejmě dáme smlouvu a nabídku, která se neodmítá. Sporadická role. Dáme mu důležitou, klíčovou nechce. Ok, hoši, důležitá role. Kámo, nevím, proč se nespokojíš prostě s klíčovou. Dostaneš se nejvíc šancí, čeho se bojíš? Co se ti reálně může stát? Dáme mu jeho plat, dáme si, co si řekne. On má real face. Real face. Docela neznámý hráč má real face. Mám z toho sakra radost. Jsou někteří hráči, prostě, u kterých to nečekáš, že na to vyskočí.
začnu s Real Facem, here we go. Kyriani Sabe 2,2 milionů z Brook do Rangers, kariérní postup. A samozřejmě musíme to teprve doručit. A 6,6 milionů Hato, druhý největší přestup, který uděláme. Peníze naštěstí máme, dáme úplně přesně to, co oni si sakra řekli. A ani bych nechtěl dát, ano, dolar, euro, penízku, českou korunu, československou, halíř, cent, víc prostě. Dáme to, co si sakra řekli. Klíčová role, on bere 550 tom Ajaxu, no tak to je docela mazecká, možná reálně borce beru 400 tisíc. Tady budeš brát kolik? 1400? Hele, tak tomu dáme. To je trojnásobek. Pojď, hoši, máme 4 přestupy na začátek. Celou obranu jsem vyměnil hnedka celou obranu za mladší hráče o 10 let, než ti, co tam sakra byli. Chápeš to? Už teďka je to progres. Jorel Hato z Ajaxu 6,6, hoší. Samozřejmě, hoší. Takže musel jsem to nějak vymyslet. Goldson jako kapitán zůstává. Bradley napravo, Hato jako novej cápeček na levý straně a Sabečko nalevo. Rico Lewis je už přeměněný na stopera, ale i tak prostě abych neměl kvalitního nikoho tak dále tam. To znamená, že Rico Lewis CDMko prozatím, hele, a on stejně výškově, hoší 169 cm na stoperovi úplně není ready, ale tady se hodí. Zbytek týmu do první sezóny zůstává, samozřejmě jsme out of budget a máme před sebou první sezónu. Samozřejmě chtěli bychom vyhrát tamní ligu a uvidíme, jak na tom budeme v Evropě, hoši. Samozřejmě máme před sebou hromadu práce, každá sezóna se počítá, ty hráči potřebují ratingem letět nahoru a já doufám, že se to povede hnedka ze startu to na bomby a nebudou nějaký problémy, že bychom se sekli, to bylo velice nepříjemný. Hoši, na první sezónu, pokud to baví zatím, dej like, odběr zvoneček, jestli něco dobrého jídlu, něco dobrého pití, že tohle bude bomba. Hoši, máme za sebou první sezónu, samozřejmě tohle je ta první klasická fáze, kde jsme skončili první a skončili jsme i v mistrovské skupině první. Druzí byli Hearts, třetí Celtic. Já vůbec nevím, jak tady kdo postupuje, ale první, nevím, jestli je do předkola Ligy mistrů, nebo hrajeme evropskou. Vůbec asi je to předkola Ligy mistrů, nebo jestli hrajeme rovnou tu Ligu mistrů. Nemám tuženější, ale vím, že jsme to vyhráli a je to trofej číslo 1. Dolní skupina, to je asi o nějaký udržení LHD, a možná i druhá skotská není, takže to vlastně. Skotský pohár jsme vyhráli proti Celticu, náš hlavní nepřítel, 2-1, here we go. Finále Ligy mistrů je Bayern a Inter, takže velice zajímavé. A hoši, my ve skupině Evropské ligy, kde byla právě Sparta, končíme. Ona Sparta bez prohry prošla celou skupinou, stejně jako Betis. My jdeme ze třetího místa do konferenční ligy, no to si mi děláš srandu. Ale konferenčka, tam máme aspoň vlastně, jako podle mě šanci to možná vyhrát. Těžko říct. Finále Newcastle Arsenal, co si mi děláš srandu. Tak, ale my v konferenční lize. Úvodní kolo proti Kalmáru 4-3, hoši. Další kolo proti Lille, osmifinále 3-2. Nádherná práce. Čtvrtfinále proti Frankfurtu 5-3, kamo semíčko, nádhera. Proti Aston Villa 6-3, s tím, že druhý zápas jsme prohráli 5-1. Finále Aston Villa Bešiktaš. My jsme prohráli 5-1, druhý zápas. Wow! Ale musím říct, že naši hráči šli docela nahoru, kámo. Hato je na 78, jestli ho správně vidím. Rico Lewis je taky 7-8, Bradley je 7-2. Danilo v útoku je neuvěřitelný bomby. Tavernier z pravýho beka dal 12-5. Oži, co jako třeba útočníci, že by jako překonali pravýho našeho tady beka? What is happening? A naši obránci, hele, Rico Lewis dal 2-3, dal 9, čistý kont, když byl na hřišti, Sabečko dal 18 zápasu, Rico Lewis 41, Hato 36 a Bradley dáme pane 27, takže všichni dostali svoje šance. OK, obrana docela funguje, vyhráli jsme nějaký trofej, nevyhráli jsme tu mezinárodní, to, co jsme si dali, tu evropskou, to, co jsme si dali jako prostě jako cíl, že chceme vyhrát ty evropský poháry. Naši ligu už vyhráme, je sice krásný, i skotský pohár, je to všechno fakt nádhera, mám z toho radost, ale přece ten úspěch v té Evropě je pro nás důležitý, proto my potřebujeme přivést nějakého záložníka, který udělá trošičku bordel a taky útočíme dobré, ale hlavně nějakého záložníka mladého talenta a potřebujeme to trošičku vybudovat jiným směrem, aby jsme měli šanci v Evropě. A proto, dámy a pánové, my v druhé sezóně pošleme skoro celý budget do týpka, který mu je 19, což je to další cávek, který kupujeme pod 20 let, ale ten klučina má neuvěřitelný talent. Na Real je podle mě moc brzo na něho. Teprve 19, už našel v 18, 43 mega a pro nás by to mohlo být crazy, kdybychom ho podepsali. 43 milionů a oni jsou ochotní s náma, nebo oni teďka ochotný s náma jednat. Oni nám ho jakoby reálně už prodali, my se teďka nemuseli domluvit a můžeme mít fakt jako už hotová superstar to ještě není, ale my ho právě můžeme dostat do té situace, kdy bude úplně ready. Mluva na 5 let, ideálka. Hoši, my mu tady dáváme totální bonusy, je to veškerý budget na jednoho hráče. Tohle málo kdy dělám v nějakých jakoby takovýchhle už brzkých sezónách, ale wow. Zkoušíme to risknout a máme vysoké očekávání. Góly jsme dávali, chybí nám podle mě ofenzivní záložník a tohle je ono. Tohle je
ono. Arda Güler oficiálně u nás s týmu, dámy a pánové, a tohle to bude crazy. A jsem rád, že se dál držíme toho trendu, který jsme nastavili za začátku, že kupujeme hráče pod 20 let. Samozřejmě časem se dostanou všichni přes, ale zatím to fakt jedeme a je to na Ačko. Ideál. Arda Güler, Cantwell, Rico, Luis, dámy a pánové, a naši obránci, ok, teď potřebujeme trošičku zlepšit morálku a tak dále. Tenhle ten tým už jsme máme 5 hráčů. Už máme 5 hráčů, které jsme semka přivedli. Butlen v bránce 31, už pomaličku se mu to blíží. Zbytek týmu Danilo v útoku je v nejlepších letech a musí mu to tam teďka lítat. Hoši, druhá sezóna. Samozřejmě chceme obhájit náš titul, skotský pohár, ale hoši, evropský poháry. Ne, že bychom na tom byli úplně zlé, ale chtěli bychom hrát ty finále, kámo. Chtěli bychom hrát o ty nejvyšší příčky, proto taky větší budget na lepší hráče. Hoši, se pana sezónu číslo 2, držte mi palec, bude to, si myslím, velice těžké. Jako začátek toho všeho, hoši, na konec druhé sezóny, je tady Bobek v brance, jestli je to Čech nebo ne, máme finále skotského poháru, hoši. Náš tým, Sabečko, asi zase nedostal tolik šanci, ale šel ratingem nahoru. Tak kde 8-5, Luis 8-2, Bradley 8-10 skoro. Danilo v útoku 80 a Hato 82. Hoši, jdeme si na ten zápas. Můžeme mít druhý skotský pohár za sebou. Bylo mi to krásný, necháme to tam a my prohráme 2-1. Danilo neproměnil penaltu. Cantwell dal gól. Ježišmar, takže nemáme druhý za sebou. Ale hoši, velice vyrovnaná základní část naší ligy. Celtics a Hearts a vidíte, že rozdíl je tam potom 30 bodů. Je to něco jak v České lize, že Slávka, Sparta a Plzeň. Ale v mistrovské fázi jsme to otočili a jsme na prvním místě bez jediný porážky. Let's go, hoši, let's go, že druhý titul ve dvou letech. Here we go. Hoši, já jsem chtěl se radovat, jak jsme v lize mistrů a jak pojedeme totální run, jenže my jsme chytli skupinu, která Juventus, Alkmaar a Liverpool. Bohužel AZ Alkmaar dal totální run a kvůli ním nejsme ani v evropské lize a končíme už v základní skupině. Wow, daří se nám na domácí půdě, nedaří se nám vůbec zatím na ty mezinárodní. Máme tam mladý kluky, samozřejmě půjdeme za chvilku do druhé poloviny tyhle ty představby, tam už to bude lepší, ale musím říct, že zatím vypadnutí z evropské ligy, nevyhrání konferenční a teďka jenom základní skupina evropské ligy je zklamání. Ve finále Arza Barcelona, to je taky mazec. Ve finále evropský Atletico Madrid a Lipsko, to jsou týmy, které podle mě můžeme porážet. Možná by pro nás bylo lepší být v evropský, skončit třetí a jít do evropský. A v finále konference je Tottenham a Lazio, bože můj. Danilo v útoku v 26 letech má 80 rating, 29-6. Arda Güler plus 6, došitel ten turecký ofenzivní záložník měl sezónu snů 21-10. Rico Lewis odehrál 40 zápasů, dal 2 góly, 5 asistenci, má 82 rating, nadhra, vyplácí se. Hato plus 4, hoši, už mu 19 a bylo 10 čistých kont, když on byl na hřišti, dal 2 góly a dal i 5 asistenci, to je crazy. Ale jinak, hoši, nás teda jako neuvěřitelně pota, ale teda ten Douvel, jakože dal 8 gólů, 1 asistenci, jenom za 17 zápasů je crazy, ale Güler a Danilo nás úplně, že potahali neuvěřitelně. Tým nenahoru, hoši, potřebujeme ještě zlepšit, že to je u některých ratingy, ale podle mě na Evropskou ligu máme, budeme muset zlepšit golmana a budeme muset zlepšit i asi tu pravou zálohu. To všechno ještě ve třetí sezóně. Máme to našlápnutý fakt dobře. Já tam ten evropský úspěch v čtvrtý a pátý sezóně potom měli později ke konci. Čekám a hlavně obhajovat tituly. My jsme získali 5 z 5, bylo by to i tak příjemný docela, ne? OK, hoši, třetí sezóna jsme sakra přesně v polovině. Náš tým, naši hráči, kteří jsme koupili, už mají dobrý ratingy. Samozřejmě se nám nepovedla minulý rok ta liga, mistrů jsme skončili ve skupině, což nechceme opakovat. Proto musíme učinit sakra další změny, kde to rozbijeme. Doufám, že jsi to pochopil, jdeme na to. Naši hráči rostou velice dobře, Rico Lewis na defenzivní záložníkovi úplně skvělý, Butlen v brance, mnohoší, 32 let, hoši. Zbytek hráčů, udělal jsem prostě krásně změny, že borci jsou mladí, ale náš golman, dámy a pánové, náš golman mladý není. Na přestupu je tam 59 mega, což se dá něco vymyslet. Hoši, a já tady mám 27 letýho Roberta Sanchez, který má real face, což mi automaticky, kamo, mám z toho radost. Golman Chelsea, Španělsko, hoši, víte, jak to je, Chelsea s golmanama dělá tam momentálně dvojku, je to 27 milionů za tohle fréra, který vám bych chtěl přivést. Má přece ještě několik let, ještě se trošičku zlepší ratingově a v té Evropě, kde chceme zazářit, by nám mohl pomoct, protože už má nějaké zkušenosti. Ty má samozřejmě i Butland, ale ten už je postarší. Postarší a ten golman je přes 80 rating a neuvěřitelná pomoc, pokud to samozřejmě domluvíme, hoši, což potřebujeme 34, ty se úplně zbláznil. Jdeme na 29, hoši, 29 jsem, 28 dva, hoši. 28 dva jsem schopný dát, 30
31, kámo, dobrý. Dáme přesně 30. Přesně 30 milionů. Kámo, to mi nedělej. Přesně 30 mega za Sancheze. To bylo, to je o 3 víc, než jsem chtěl dát, ale má zase 197 cm a měl bych chytnout každý míč, tak uvidíme. Tak, smlouva na 4 roky, to nám vyhovuje, tomu bude 1,30. Takže jsme přesně v polovině. Potřebujeme teďka dělat ty změny, které nám v Evropě pomůžou. Platy budeš mi trošičku menší, ale zase dostaneš lepší bonus, což bys měl souhlasit. Chce bonus 500 a já tady nebudu asi smlouvat, prostě takhle mu to dáme a oši, dáme to tam, dáme to tam. Je to víc, než jsem plánoval, ale Sanchez oficiálně jednička našeho týmu v téhle ty přestavbě Rangers. A za druhá věc, taková jako plusová, že jsme ho nikdy nevyužili, že to hráč, kterého vidíme úplně poprvé v přestavbách, což je jeho premiéra, dejte mu tam shoutout do komentáře. To by byl golman, oši, ale co dál, oši, co dál, kdo to potřebuje vylepšit? Náš útočník je skvělý a tyhle tu sezonu ještě je schopný hrát, ale třeba by to chtěl nějaký 80-kový ratingovýho borce na levou stranu. No jdem se podívat. Oši, proto budeme na levou stranu hledat zase mladýho borce, mu teprve 19, oši, zrychlený 96, jako 90 mršnost. Oši, Duranville z Dortmundu, belgická superstar, na kterou máme love, protože to je 14 milionů, ale ten potenciál, kterým on poletí nahoru, bude neuvěřitelný. Uchvět, říkám, že během těch dvou sezon následujících potom, co ještě budou, tento úplně sešvíká. 16 míčů, no dobrý, hele, možná 16 milionů v pohodě, 16 milionů šli v pohodě za mladého talenta, proč ne? Tak, střídající role, bráčko, seš ochotný vzít klíčovou? Seš, hochu, přesně, takhle, nesmí se toho bát, 5 let smlouva pro mladého borce, žádná výstupka, řekl si, kámo, prachy, máš dobrou, jakože, příjemnou manažerku, agentku, GG. A vítej v Rangers, pane talent, let's go! Julien Julien Duran Vile, hoši, 16 mega z Dortmundu, here we go. Je to na Cčko, není úplně nejlepší, ale doplnil náš tým a nevypadá to vůbec špatně. Tomu Hagimu by the way končí smlouva a nechce s náma prodloužit, že budeme potom hledat pravýho záložníka, ale ten tým, hoši, už jsme to vyměnili, fakt jsme jako vyměnili hromadu hráčů a ten tým začíná být velice, velice silnej. Já doufám, že nám podaří trošičku líp evropský poháry a znova, jako třetíkrát za sebou bychom vyhráli naši tamní ligu, bylo to fajn a mohli bychom tentokrát zase vyhrát i pohár, ať máme double. Hoši, jdeme na sezonu číslo 3. Hoši, po základní v první fázi jsme 7 bodů za Celticem, to vypadá, že to bychom museli dát totální run v ty druhý. Nedali jsme, o 6 bodů prohráváme titul ve Skotsku proti Celticu, náš největší konkurent. Takže zatím je to mezi náma 2-1, my dvakrát, oni jednou, tak to je nepříjemný. A ani skotský pohár jsme se tentokrát, my jsme vypadli s nějakým Dundee FC ve čtvrtfinále, co? Hoši, ale skupina Ligy mistrů, Fiorentina, Paris, Šachtar a my tu skupinu jdeme z prvního místa. To je úspěch jako blázen a Paris v evropské lize. Hoši, v osmi finále se potkáváme proti Tottenhamu a vypadáváme 3-1 v součtu. Fiorentina vyřadila Arsenal a jede dál. Ok, potom vypadla a v finále, hoši, je Bayern Mnichov, Manchester City. Ale to, že jsme vyhráli tu skupinu, hoši, not gonna lie, bez porážky ještě k tomu, tak to je neuvěřitelný úspěch. Evropská liga finále. Ale AC Milan Manchester United a konferenční je Lipsko Lazio. Danilo byl bohužel, hoši, v závěru sezóny zraněn, proto nenastupoval dostatečně a to bude ten důvod, proč jsme nevyhráli titul. Aj. Dal 21 gólů, 12 asistů, 18-15 dal Arda Güler na 87 a Hagi, hoši, dal 15-3. 15-3, Ricolu 6 gólů, 10 asistencí z defensivního záložníka. Tak to je zvíře. A Duran by odehrál 31 zápasů, 6+1+3 rating. OK, hoši, asi může být. Bradley dokonce dal 4 kousky z obrany a když hrál kámo Bradley, 13 čistý kont, Goldson 14, Hato, kámo, VTF, ty hráči se dávají góly. Savečko zahrál 11 zápasů, hoši, jo, tady, on se tady střídá s tím Yilmazem, což bude muset vyřešit, aby hráli jenom on. Máme před sebou dvě poslední sezóny, ve kterých samozřejmě my chceme minimálně zdominovat naši tamní soutěž. Už se nesmí stát, že my jsme prohráli se Celticem, ale hoši, postup ze skupiny je skvělej. Třeba příště čtvrtfinále, semifinále, bylo by to fakt nice. Ok, hoši, tohle jsou hráči, který jsem našel do čtvrtý sezónu. Je tady Jacob Ramsey z West Hamu, což by byl dobrý hráč pro náš tým. Je tady Zarko Novák z Chorvatska a je tady Theo Lejeunenka. Ona se začnu správně možná, jo? Z Francie, hoši. Regeni, ale dívej se, co tam masakra za trade a za všechny různé věci. To jsou tři týpci, co podepíšeme do našeho týmu. Hoši, že je to ofenzíva, potřebujeme sakra bomby. Stačí tady těm frérům nabídnout jenom plat, už jsou třeba kontaktování Atletico Madrid, ale my ho tady vyfoukneme a vezmeme si ho pro nás. Tak, jdeme
chceme tady nabídnout Teovi Lejeunevi, a přijde střídačka, já jsem udělal střídací roli, no nevadí, Zoraško. Žádná výstupní klauzule, plat 40, tady Tomáš Brachu, pojď k nám hrát za náš klub a pomoct nám znovu vyhrát titul a dát další dobrý úspěch v evropských pohárech. Here we go. Teo je už u nás oficiálně jako volný hráč, přivítej ho, srdíčkem do chatu, let's go. Potom bereme chorvatského regiona Zarka Novaka. Zarko Novak, hoši, důležitá role, dáme ti klíčovou roli. Klíčová role, here we go, hoši, tohle to bude náš útočník, totiž číslo 1 Zarko Novak. Já to tam v něm úplně vidím, že on je prostě zvíře. Taky dostaneš 40, dostanete úplně hoši, dostanete 40 oba, abyste se nehádali, a teď se ukážte, kdo z vás je GOAT. Jediný reálný prachy, který hoši teďka utratíme, jsou, že pošleme do West Hamu za Jacoba Ramseyho na tu hoši, na tu pravou stranu. My ho dáme na pravou stranu, on je levák, ale dokáže levá zálo, ale dokáže hrát i pravou. A u nás se tomu tak i stane, hoši. Dokonce dokáže hrát i pravýho středního záložníka, jakéhokoliv záložníka. Tohle to jsou reálně posily, co by nám mohli fakt jako pomoct, že fakt jako posilnit nás, kámo. Posilnit. Přijmeme tady všechno, co si řekne, žádná výstupka, bráško, pojď, vykneme ti tam ty love, Jacob Ramsey oficiálně k nám, here we go. Za 48 mega, obrovská posila, Jacob Ramsey, hoši, let's go. Tak hoši, jak nějak to vypadá, mám tady Ramseyho napravo, který by mohl jet bomby. Je tady ten Novák, což uvidíme, Novák, jenom pardon, jestli pojede bomby nebo ne. A uvidíme, co hoši, zbytek našich hráčů. Golcen už pomaličku padá dolů, dokáže to tam hrát, když tak, no, tak necháme. Bradley hoši, 82 rating, tenhle ten tým teďka má šanci napravit to, co minulý rok zkazili. A to, že jsme nevyhráli titul, to letos chceme 100%, i skotský pohár bych rád vyhrál a v lize mistrů v evropských pohárech bych se rád dostal co nejdál. V lize mistrů se po nás postupuje do finále, což je i můj cíl, to bylo velice příjemné. Už v první fázi máme náskok 11 bodů hoši a ve finále to dokonce 15 v mistrovské skupině. Totálně jsme to rozbili a budeme si svůj třetí titul ve čtvrté sezóně. Jedna jediná porážka hoši, jinak jsme totálně to rozbili. Dostali jsme jenom 31 gólů, fakt jsme zvířata. Ve skotském poháru se nám to ale úplně nepovedlo. My jsme vypadli hnedka v prvním kole. Ježišmarja, Scottish Cup. Liga mistrů hoši, Lille, Rangers, Napo, Shakhtar Doněck znova. Jdeme tentokrát z druhého místa, když máme stejný počet bodů. To nevadí, hoši, osmifinále. Leverkusen 5-2 dohromady, hoši, jdeme do čtvrtfinále. To, co se chtělo splnit, jsme splnili. Čtvrtfinále proti Bayernu, počkej. Ne, Bayern Mnichov vítězí na penalty 6-5. My jsme reálně byli takovej kousíček od semifinále. What? Ale jako run jsme dali neuvěřitelný. Evropská liga, Atletico Monaco a konferenčka, dámy pánové, je to tehem Aston Villa. Anglický finálko, OK. Asi už Aston Villa to teda úplně rozsekala, OK, OK. Hoši, Zarko Novák plus 5 rating, dal 40 gólů v této sezóně. Arda Güler 30 plus 11 na 89. Tady tenhle ten region chorvatského útočníka dal prostě 40 housků. Ramsey 12, 19, je ideální úplně. A tenhle ten Boreček dal, ok, nezlepšil se, ale dal tam za 12 zápasů 6 gólů. Danilo 23 zápasů, ale ten Zarko Novak ho úplně vystřídal. Co to dal sakra za roury, hoši? Co to dal za roury? Do poslední páté sezóny, dáme pánové, přivedeme ještě nějaký větší jméno a zkusíme urvat třeba to semifinále Ligy mistrů a samozřejmě čtvrtý titul. Jestli Zarko Novak půjde takovýhle bomby a dá třeba 50 gólů za sezónu, tak by se nedělo, kdybychom se dostali v té Lize mistrů až třeba do finále, ale to se samozřejmě musí podařit trošičku štěstíčka. V páté sezóně jsme se oficiálně dostali do bodu, kde skoro všichni hráči mají 80 rating, s tím, že samozřejmě teďka koupíme stopera, který bude mít přes 80 a Cantwell to zatím nedal, asi ani nedá, ale jinak zbytek týmu jsme fakt hoši ty talenty vytáhli a mám z toho sakra radost, let's go. Na přestupy máme 103 mega, za to čtvrtfinále je to úplně krásný, hoši, a já jsem tady našel stopera, kterýho bych chtěl přivíst, a to je Till Mayer, je mu 22 let, je to Němec, vidíš na něm, že automaticky je to region nějakého německého stopera, je v Liverpoolu, musíme na něho nabídnout minimálně 79, ale 86 rating a ten borec by nám sakra mohl pomoct, hoši, ale jakože fakt výrazně. A za jakož další plusový bod, když máme 80, další plusový bod je, že to je regenos. A já to mám rád, hoši, takhle tam dávat ty regeny, protože můžeš samozřejmě tipnout, kdo to je, většinou to nevíš. Ok, 84,9, 84,9, hoši, musím nabídnout 84,9. Přijmeme 84,9, hoši, nemůžeme si úplně dovolovat takhle tam jako s nima dávat nějaký bomber, že nám ho neprodají. Ale Liverpool okrademe o mladýho talenta. Dáme mu klíčovou roli.
to je jasný, ten plat pro Aško, ty bary, 140 000, to mi děláš prdel. Pět let smlouva, ale hoši, máme poslední sezónu a potřebujeme to tam poslat na jednoho jediného hráče a to bude tenhle ten Regen, nějakého německého stopera, Borec mi vypadá spíš jako Francouz. Tak, oficiálně Tillmayer je hoši u nás za 80,49 mega euro, je to rekordní přestup v našem klubu, tolik peněz jsme tady vůbec za nikoho nevysolili. Momentálně máme hoši stoperskou dvojici Hato Mayer, což je úplně crazy, náš tým vypadá dobře. Kdyby jsme dali Evropskou ligu, tak ho vyhrajeme. Samozřejmě hrajeme Ligu mistrů a tam je to těžší, hoši, ale kdyby jsme dali semíčko, samozřejmě tady ta přestavba je trošičku jiná, hoši, nevyhráváme ty trofeje evropský každou sezónu, ale pomaličku se tam dostáváme. Ta pátá sezóna by mohla ukázat fakt jako naši pořádnou kvalitu a samozřejmě ne v každé přestavě můžeš vyhrát úplně všechny, kámo, Ligy mistrů, protože prostě jako Rangers doopravdy ti Ligu mistrů nejspíš nevyhrajou dalších 30 let, pokud se nestane úplně nějaký zázrak. Ale jsme tomu docela blízko, hoši, jdem se mrknout na tu poslední lázencovou sezónu, drž mi palec, kam to sakra až dojedeme. Hoši, odsimuloval jsem poslední sezónu, červen 28 a hned tam vyskočil, že jsme ve finále Ligy mistrů proti Manchesteru City, což nemám vůbec tušení, jak jsme se tam sakra dostali. Náš run Ligy mistrů začal s Interem, Salzburgem a Rosenborg, hoši, bez prohry. Osmifinále, hoši, jsme potkali Napoli, protože jsme vyřadili 3-2, čtvrtfinále, Aston Villa 5-4, semíčko, Juventus 4-2 a ve finále Manchester City, hoši, wow. Naše Nemesis je ve finále proti nám a my tady máme v lázencové sezóně Ligu mistrů, což je pro mě překvapující. V lize jsme skončili ale za Celticem, takže celkově to skončilo 3-2, hoši, my jsme získali 3 tituly, oni 2, tak to je velice nepříjemné, ale hele, je to pro nás, jsme lepší. Skotský pohár jsme vyhráli 4-2 proti Hearts, hoši, let's go, takže ho máme zpátky, tím pádem jsme ho vyhráli dvakrát, mám pocit. Ve finále Evropské ligy vyhrála Fiorentina nad Tottenhamem a Conference ligu vyhrál Liverpool, hoši, a teď jsme tady my s tímhletím nabouchaným týmem, kde Novák má 89, Giler má 91, už OK, už trošičku chápu, proč jsme ve finále proti Manchesteru City. Foden, Haaland, Luis Enrique, Goretzka, Rodrigo, Palacios, Diaz, Ake, Robertson, Pedro Poro. Oni mají Robertsona a Pedra Pora? What? Hoši, máme tady jeden jediný pokus, zvládne to tohle ten tým urvat, kapitán je Ramsey, hoši, potřebujeme to zebrat Haalandovi, pojď Nováku, urvi to pro nás a je to 2-1 pro nás, hoši, Bradley a Arda Giler, hoši, my vyhráváme 2-1, jediný ho dával Palacios, kdo měl nejlepší hodnocení, hoši, ze všech hráčů, byl to Ramsey, náš kapitán, my máme Ligu mistrů, musím říct, hoši, tohle je situace, kterou já jsem vůbec nepočítal, že se stane, já jsem si jako říkal, že čtvrtfinále, semifinále Ligy mistrů by dávalo smysl, že to vyhrajeme celý, je pro mě sakra překvapení. Zarko Novák skoro dal 40 gólů znova za sezónu, ale 39-13, tenhle ten borec, hoši, co to je sakra za dobrýho Regena, takhle namakaný borec. Arda Giler, totální bomby, hrdina celý přestavby, Ramsey 24-13, Canwell 13-6, Duranville 17-7-5 teda a Ricolus 5-12, hoši, to je borec. Já nechápu, že jsme to zvládli, kámo, z Rangers vyhrát Ligu mistrů, to je pro mě úplně překvapující. Já jsem myslel, že pětkrát vyhrajeme titul, který jsme jako vyhráli třikrát, dvakrát jsme vyhráli pohár, máme Ligu mistrů, vybudovali jsme úplně skvělý tým z mladých talentů, hoši, z mladých talentů, žádný velký jména hnedka, mladí talenti a potom skvělý Regeni. Pokud tě bavilo, všichni lajček, odběr, zvoneček, pokud chceš nějakou další přestavbu, napiš mi to do komentu, sleduj můj druhý channel, sleduj můj Instagram, všechny sociální sítě jsou v popisku, každý den video, hoši, na obou channelech, jsme totální stroje, díka support, hoši, mějte krásný den a prrrr, čus. Člověku porývám svojich lidí na menaž, bo tutaj jeden, druhý, třetí, co umírá po berách. Zlevej suka, daj dupy, zpravej žiga kolega. Tempo je kreči story, že už poznám na pe-